Čaute, já vás vítám u Minecraftu a já už jsem kdyby něco 6krát šel, ale prostě jsem, no jak to říct, prostě, jo, teď máme tady otevřené blbečky. No takže prostě mi nedali žádné, jo, kdyby něco, z čeho teď budu, teda co? Kdyby něco trudnější část, jako třeba chození, bychom mohli vynechat. Jenže těžení kláv, to Steve dělá rád. Takže to nevynecháme. A kam vlastně se snažím dojít? Zapomněl jsem vám říct, že se snažím dojít co nejdál. Takže prostě jdu. A my zase jdeme. Voda! No to je nám úplně. Kdyby něco. A proč jsem ho zabíjel? Když jsou tu tak nevinní tvorové. Pojď sem! Zabil! Ne, nechám, když zabil. Svině jedna. Tak jsme se viděli. Tak je. A my jdeme zase. Kdyby něco, ještě nemám kameru věci. Takže... Jelikož nechce, abyste se to nudili při tom těžení, tak vám tu dám nějaké obrázky. Takže... A zase jdeme. A tady je voda. Už se mi to nechce stříhat. Ne, musíme to obejít. A jelikož nemám loď,